OK, takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude z Robloxu. Já jsem to vlastně nikomu neslíbil. A prostě to bude z Robloxu a budu moc rád, když u tohohle videa dáme tak prostě to už za chvilku to tady budete mít napsaný, někde ve videu to budete mít napsaný, takže se koukněte. A ne, tak. Skončili jsme u toho, že jdeme na party. Já vím. Jako jste vy? Sebe. Máme. Sebe? Máme s sebou tady neručko. Kamo? Já se to hrozně ucekám. Jdeme tancovat. Sakra se mi to seká. Jdem to tady rozválet. Skvělý. Tady se jak blázen lidi. Tak válíme tu. Neruje za nama. Počkej, what? Něco to seklo? What? Lidi, tak to asi bude všechno, to je krátký video, takže pokud vám to líbí video, dejte like, subscribe, podívejte se do popisku a zatím čus. Do popisku ne, do popisku se nepodívejte, tam nic nebude, fakt klidně si tam podívejte, ale nic tam nebude, takže čus.